Ahoj, vítám vás u svého prvního videa. Jmenuji se Tereza, ale většina lidí mi říká Rezo. Abyste mě lépe poznali, tak jsem se první video rozhodla pojmout formou vlogu. Myslím si, že bez dalšího obkecávání se na to můžeme rovnou vrhnout. Zítra opět začíná škola a já si jdu připravit tašku a nachystat si nějaký outfit, protože jdu do prváku na střední, což znamená jiné prostředí, jiní spolužáci, jiní učitelé. A chci udělat takový trochu menší dojem, takže se jdu na to asi všechno vrhnout, ať to tak nějak stíhám a jdu dneska brzo spát. Abych pravdu řekla, tak mám ze zítřka mírný strach, ale snad to do rána přejde a bude to všechno v pohodě. Momentálně si jdu nachystat tašku do školy, protože tam musím narvat klíče. Zámek si dám asi do penálu, či si vezmu velkou obálku. Známkovej sešit. Mně se to tak nechce. No tak uvidíme, snad to bude fajn. Měli bychom se seznámit i s učiteli, kteří nás budou učit. Jdeme vybrat nějaký outfit na zítra. Trvalo mi hrozně dlouho, než jsem něco vybrala, ale nakonec jsem z toho všeho něco poskládala, ale na ten outfit si budete muset ještě chviličku počkat. Dneska to bylo ve škole celkem fajn. Máme super třídní učitelku a taky už jsme dostali pár učebnic. Ještě teda si budu muset nějaký dokupovat, ještě jich spoustu dostanem, takže tohle je teprve začátek. Zítra a v pondělí budeme mít adapťák, abychom se se třídou nějak lépe poznali. Měli bychom teda mít, co tak nějak říkala naše třídní, tak bychom měli mít nějaký sketchnoting, že si vlastně na papír nakreslíme naše zájmy, co máme rádi, co nesnášíme a že to potom všem odprezentujeme i s papírem. Tak uvidíme, doufám, že to bude v pohodě. Včera k večeru jsem neměla už tolik času, takže vám o adapťáku popovídám teď. Prvně jsme dostali podrobnou přednášku o odborných předmětech, co vlastně bude jejich náplní. A potom jsme se vydali do kavárny, galerie a takového menšího ateliéru GAP, neboli Galerie a pokoj, kde jsme dostali přednášku o grafice. A mohli jsme se podívat na práce vysokoškoláků z Prahy, kteří tam právě teď měli výstavu. Mám asi oblíbenou kavárnu. Poté jsme se přesunuli na jiné místo, kde jsme začali sketchnoting, neboli sketch o sobě. Máme to dodělat doma, protože jsme časově nestíhali. A v pondělí si to ukážeme, pokecáme si o tom. Tohle je nákres ze včera, který jsem udělala na měkký papír a teď to budu předělávat na čtvrtku. Před chvílí jsem došla domů, tak si pojďme popovídat o tom, jak vypadal dnešní a zároveň druhý a zároveň poslední den adaptačního kurzu. Na začátku dne jsme se odebrali do informatiky, kde nám vysvětlovali, jak funguje 3D tiskárna a jak pracovat v programech Adobe a podobných programech, které budeme mít k dispozici. Následně jsme se přesunuli do naší kmenové třídy, kde jsme dostali úkol se rozdělit do nějakých skupinek a udělat koláž na téma člověk a umění. S holkama, se kterými jsem byla ve skupině,
tak nás napadlo, že bychom místo člověka mohli spíše udělat něco jinačího, a tak jsme nakreslili medúzu a kolem toho jsme z novin vystřihli nějaké obrázky, které si myslíme, že se hodí právě k umění a k tomu tématu, které nám bylo zadané. A jedna holčina od nás ze skupiny napsala kaligrafii písmem, co to má vlastně symbolizovat. Když už potom měli všichni ty koláže hotové, tak jsme si to zhodnotili a ten sketchnoting, který jsme dělali přes víkend, tak ty jsme si taky hodnotili, nebo ne, že hodnotili, ale jedna paní učitelka třeba nějaký vzala, zeptala se, kdo to dělal, ten se přihlásil a třeba něco málo o tom řekl, aby jsme se víc seznámili s kolektivem. OK, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám to líbilo, že vás to třeba aspoň trošku nějak pobavilo či inspirovalo. A vidíme se u dalšího videa. Ahoj!